This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, dneska máme 2.11. a pokračujeme ve Vidkongu, je 10.11. Ano, správně, odhodlal jsem se ještě dneska k tomu, abych pokračoval v téhle hře, v té poslední misi, a jsem opravdu jako zvědavý, jak nám to půjde. Tak, debriefing si dáme, už jsme měli tohle popis mise, hrej misi. Aha, já se tak těším. Po tom, co jsme měli minule, ty vole, takový kanon. Co s tím kroutí, ty vole, to je jak ventil, když tam má to prostě... On to pustil, ještě se to kroutilo, ne? Střílíte po papoušcích? Viděli jste, jak ty papoušce zaletěly do té skály? Co to? Co kouzla v tomhle Vietkongu? Jako žehnám těmhle starým hrám, že prostě vás dokážou takovýhle detaily, prostě jemný detaily vás dokážou rozesmát. Jo, jdeme s celou skvadrou, no aspoň že tak. Aspoň že jdeme... Ty vole, ty máš ten s tlumičem, koukám, de forte. No jo, teď my musíme teď být vlastně chvilku tichý, že jo, takže ty ostrouháš, Hornstre. A ty taky, Nguyene. Operace křupavá clona? Co to tu je za zajebaný pyramidy, ty vole? Tam se určitě jaky dostaneme. Jak to není dodělaný, ty textury, ne? To nevím teda, o čem bylo. Proč to bylo jako zvlášť? Postavení. Jdeme na to, příjem. Pěst Alfa, tady šestka. Rozumím. Buďte opatrní. Teď je to na vás. Hodně štěstí, chlapci. Příjem. Šestko, tady co si furt alfa, cuká rozumím, ten nut? Se všichni ty Vietnamci mají tendenci cukat. To se předtím i ten Nguyen, jak tam takhle ležel, prostě, on si jenom odpočíval, ne, a oni si všichni mysleli, že je mrtvý, on tam ležel, ne, a každou chvilku takhle prostě jebnul někam. Nevadí, Nute, půjdeš prvním, určitě tu budou pasti, hele, všichni, jak máme ty pěkný ty Smith & Wessonky, ne, s tlumičem. Já jsem si koukal do internetové databáze jako k Vietkongu, jako o zbraních a zjistil jsem, já myslel, že tohle je normálně kolt 1911 s tlumičem, ale je to Smith & Wesson podle všeho, ono je to možná napsaný i na boku té zbraně, když se kouknete, jako na tom levým, jo, že tam je trošku vidět. Nute, opatrně, k těm dělům, opatrně. Jo, trucí. Ha, to je starý známý Nut, jak ho známe. Hej, Bronze, hej, Hornstre. Opatrně k těm dělům, Hornstre! Tichej mod, že jo, tohle. Jo, tady bych se nedivil, kdyby byly pasti. Charlie dělá pasti. Propliš se, to víš, že jo. Samozřejmě následuju stopaře, já mu věřím. No, i když podle toho, co dělal minule Nut, jako já se, teda Nut, Nguyen, já se mu ani nedivím, jo, že ten předchozí stopař umřel, když jsme odcházeli, tak tam byl v první linii, ne, byl tam ještě posazený jak panáček, ostřelovaný. Co, hlídač Vietkong, kam se suneš? Viděli jste, jak odskejtoval? Like a boss? Kde je ten hlídač Vietkong, ty vole, já ho nevidím. Veď nás, pozor na nepřítele. Jojo, trunci. Já ho nevidím, musíš ho sejmout ty. Jsi říkal hlídač Vietkong, jak kde jako? Nemá i tu mina nějaká? No tak co, tak teď jdeš dopředu? Tak hlídač Vietkong už není? Hej, hej, Hornstre. Hej, Hornstre. Juhorny Hornstre. To bylo dobrý, ale jak odslajdoval pěkně, jak na skateu. Myslím, Vietkong moc blízko teďka. Sorry, dobrý lidé. No, myslíš moc... Pokračuj dál, ale tiše jako myška, ať nás neobjeví. Rozumím, trunci. Že by si taky někoho třeba sejmul, když máš tu pistolku s tlumičem. Musím všechny vykropit já.
Stoupni si to, víš, jo, Deforte. On to prostě vždycky řekne, že jo, že Vietkong moc blízko tady je prostě... Tyvo, jak se rozeběh, blbec. No dobrý, no, teď mi uteč, prosím tě. Co to bylo? Jak hned přesedlal na brokádnu, ne? Jakože ticho bude... Sektor, čistá! Jakože ticho, nebudeme ticho, ale na... Můžete mi vysvětlit jako logiku týhle mise? Tak my děláme jako, že budeme tichý, ale když narazíme na prvního hlídače Vietkongu... Narazíme na prvního hlídače Vietkongu, jak on se vezme do ruky brokovnici. Jak se mi zdál tenhle ten datadisk jako v pohodě, tak... Čuž z ní mám takový docela problém, jako. Akože. Teď nevím ani, jestli střílím do svých nebo ne, oni tam prostě kropí hlava, nehlava. Halabala. No jasný jo, ze všech stran, protože logika. Teď já aspoň trošku vidím, ještě jeden tam je, tomu ver. Ty, tady, odkud na mě furt tady kropí ze zadu, nebo jo? No to byl Hornster za mnou. Pácboh, pácboh. Pojďme, já ho tam vidím, tu pušku jeho, za tím stromem. Zmrdí zasraný! No pojď, no pojď, já... Nekropte do těch kamenů, je to zbytečný. Jet Li! Jet Li! A máte taky máte Gorgonzoj? A jste taky můj amigo? Já nevím prostě, nevím odkud to je, na radaru nic není. On střílí z trávy toho, vado? Co? Vůbec nevidím, nepřátelé, nevadí. Jo, jakože budeme úplně tichý, že jo, v téhle misi. To se nám povedlo. Hej, ty bambusy. Zatím se nám dařilo, ne, bejt tichý docela. To kdo tam furt po kom dělá pácboh? Ty co? Who cares? Ještě furt tam je vzadu. To mi řekni, kde se tam berou, ty vole. Ten je živej nebo není? To byl ještě živej. Já do něj nakropím... No jenom škrábnutí, to víme. Hej, Bronsne. Hej, Bronsne. Jasně, jen si vezmi. Nekoneční nepřátelé, že jo, tady? Nute. Nute? Nute. Nute. Nute? Si na to nemůže ani zvyknout, na to jeho jméno, že jo? Pokračuj dál. Ale tiše jako myška, ať nás neobjeví. Jasně, ano. Tiše jako myška. Deforte, prosím tě, běž mu z cesty. Doktore. No, obvaž tu všechny, to víš, že jo? To bude zase parádní díl tohleto. Máme 10 minut v řiti. A naštěstí nikdo z nás nezařval, žádná pastu nebyla. Hej, hej, Hornstre. Jako... Jakože dobrý, no. Nic vážného tady máš obvaz. No to nebylo opravdu nic vážného, to jsi mi nemusel dávat. Kde je Nut, ty vole? Oni pryč nebo mrtvá? Ty jsi takový jaký Joker, že jo? Ty jsi dobrý kurfiř, Nute. Jen si ber, mám dost. Tam, proč se vždycky zastaví, já mám vždycky jako v kalu. Stráž Vietkou. Víc nepřátel blízko. No, my jsme přímo na hlavu, no, s tou brokovnicí, paráda. Tam někdo běžel, to jsem viděl toho kurfiřta, tady je ještě někdo. 10 nábojů, že... Vystřelím ti další díru do prdele. Tady musíte opravdu spíš dávat pozor tady v tom datadisku, než v té původní hře. Původní hra, easy as hell, prostě jste si prošli těma levlama, ani jste nevěděli, co se děje. Tak, hele. Další munice? No, tady máš. No, tomu...
Jo, teď si tam zase muchlujou tam s těma. Já na to nemám. Já na to nemám. Já na to fakám. Už na tom dělám třetí den a ono ne a ne a ne. Já už na to nemám. Já na to píchám. Už jsem tu s tím třetí přes týden a ono ne a ne a ne. No, aspoň když je tu tolik nepřátel, tak tu možná ani nejsou pasti. Když vám pán Bůh nebo vesmír dá. Tak pojď. Na, vezmi si to. Jo, díky. Jen tak bez děky náboj. Ani nevím kam jdu, prostě tady džungle hustá. No konečně, ale ještě furt není mrtvej, že ne? Že ne? Zase random ze zhora, jo tudy jsme, tady jsme vlastně minule chcípli. Tak tamhle budou hodně, tam bude velký špatný teď. No jo, v pohodě. 100 nábojů do nich vysypu a nic. Terminátoři, like a boss, no. No, běž tam, Krokere, to ti pomůže. Mně taky, přijdu od doktora, rázem. Jo, jak prostě oni ani se necukají, jo, jakože, jako já, když oni do mě střílí, tak já prostě nemůžu střílet do nich a cukám se tady, ale já když do nich střílím, on tam v pohodě furt přebíže, jo. To jsou jiný terminátoři, jako tady v tom Hornstr, co tam? Jenom škrábnutí, obvážu. No to nevím, jestli je jenom škrábnutí, když mám půlku života v říti. Já zraněnej! AKA, já zraněnej! Ale to nebude žádnej Ray, protože jsme teď nej, oh yeah! Tady někdo jako je. Jo, skála na mě střílí, jak to jo, už tomu věřím. Dobrou noc a sladký sny. Bude to OK, jenom chvilku. Přestaň mě furt oblazovat, Krokere, když mám jenom škrábnutí. Uhni, uhni, hove. Hovedo. No to mi teda vinčujte jako odkud. Tady do vás střílí skály, že jo, v pohodě. Co si ty se teď podříznul, nebo co udělal tento gesto. Hej, doktore. Hej, Bronsne. Dobře, čím víc ty vystřílíš, tím míň já ponesu. Máme 25, ještě 5 minut tomu dávám. Dávám tomu 5 minut, maximálně 6. Jo, no, tak... Jo, vplit se mi do rány, protože jo. Tak Logic of Fist Alpha. Doktore. Já vidím tuhle tu misi, ještě jsme ani nedošli. My jsme ještě nedošli ani do toho cíle, kam máme jít k těm kanonům, teda kanonům. A on už mi... Nehejbej se, musím ti to zavázat. A už máme prostě konec partu, jo, tady jsme většinou vybíjeli. Možná kdybych je dal tiše, tak jich tu není tolik, ale YOLO. Já jedu svůj YOLO styl. Přiblížit se k postavení dělostřelectva. Od začátku my se máme tu tenhle úkol, ale... Nope. K dělům bychom se měli hele, dostat tudy, už tam budem někde. Tam už jsme tam, už jsme tam. Už jsme tam. Jdu za šipkou, jdu přímo za nosem. Tady to nevidím jako zase hezky, tady bude velký špatný brzo. Co to je tam, to je klobouk nebo je to houba? Oni zase jsou určitě 20 km za mnou. Jak je znám? Tyvo, já myslím, že něco vybouchne. Jsem se prostě úplně posral v myšlenkách. Teď jdeme jenom do další části mise asi. Jak ho tlačí, ne? On stra před sebou Defort. Tuhle tu hru musíte milovat. Co jsi tam šli zašustit do džungle, či co? Sice máme ještě 3 minuty,
Ale já už to tady asi utnu. Hned jak si dáme telefonát. Jsme nedaleko prvního cíle, příjem. Pěst Alfa, tady šestka, rozumím. Operace Kouzová clona právě začala. Letectvo sype na nějakou zavšivenou kótu hromady bomb. A Charlie se určitě nemůže udržet smíchy. Tak mu trochu pokazte radost. Rozumím, šestko. Pěst Alfa končí. Tak, chlapi, připravte se. Jdeme se podívat Charliemu na ty prskavky. Nabít a zajistit. Nabít a zabít. Serou, rákosníci, až jim to začne bouchat pod prdelí. Zavři klapačku, Hornstré. Nejsi někde v baru. Ty máš jako nějaký výhrady, Dagu, proti Hornstrovu slovníku? Ty jo, promiň, já jsem zapomněl. Válka v džungli ve Vietnamu, to je noblesní záležitost, kde chodí jenom džentlmeni, který nemluví sprostě, jasný. Nejsi někde tady v baru, teď jsi přece ve válce, tak to ber, prosím tě, trošku vážnost, s vážností a noblesou. Ale to je úplně jedno, dobří lidé, když máme ještě nějaký 2 minuty, nebo já mám 2 minuty, já už to tu utnu. Příště se uvidíme, nevím, jak je tahle mise dlouhá, vůbec si už nepamatuju, co já vím, tak jako už podle toho, jak jsem tenhle part jel, tak nebude asi úplně nejlehčí. Pokud se vám nějakým záhadným způsobem tento part líbil, dejte tomu like, pište komenty, můžete mi poradit, i když to nebude už k ničemu, protože až tohle video uvidíte, tak mám s největší pravděpodobností Vietcong dotočenej, ale můžete mi dát radu i tak, pokud se na to cítíte. Zatím tedy u dalšího partu na Vietcong se na vás budu těšit. Čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.